Dobrý večer, vítám vás na dnešním vysílání a hostem je Ondřej Bačina, a.k.a. Tesláček. Ahoj Ondro. Ahoj všem. Ty, Ahoj, Standa. jsi... Ty jsi takhle na Standa Show nikdy nebyl? No tady ve studiu ne. Ve studiu, ano, ve studiu jsi nebyl, tady, takhle, teďka. Ano. My jsme s Ondrou před, to už bude docela dávná Tři doba, roky asi, no. před třema rokama jsme dělali spolu. Což, tady tady je a pár. furt vypadáme stejně mladí. No. A uh, Ne, jim, měl si říct ano, Stando, je to pravda. Ne? <laughs> já jsem myslel na sebe samozřejmě. A <laughs> <laughs> uh, uh, jsme se spolu Teslou uh, mm, a tam jsem poprvé přišel Tesle na chuť. Přišel jsi o panenství. Přišel jsem o panenství teslácký, <laughs> přesně tak. A já jsem teďka měl Teslu pučenou, tak i asi o tom se budeme bavit. Každopádně, Ondro. Uh, ty jsi člověk, který se na svém kanále Tesláček TV věnuje Tesle a moderním technologiím. A pro natolku natáčíš pořád těch guys s klukama. Jenom taková zajímavost, existují dva lidé v této republice, co si vzali na rozhovor na Standard Notebook. Seš to ty a Honza Březina. <laughs> Kecáš! Kecáš! Ne, nikdo tu neměl nikdy notebook, <laughs> tak to, vole, tak to je hustý teda. A, nevím, proč ho tu máte, ale připadám si teďka, ne, já jsem ten s notebookem, ale klidně vyvažuješ strany. A, já jsem, dneska jsem se bavil zase s taxikářem, se mě ptal, by mít za hosta. Říkal jsem, že budu mít odborníka na A On se mě ptal, kdy, že se tě mám zeptat, kdy bude Tesla stát stejně jako Octavka? No, tak to je docela dobrá, jako vtipná otázka, protože za prvý teda, bohužel taxikář uh, asi nebude úplně jakoby, uh, v počítání, protože uh, jako speciálně všichni taxikáři, uh, jako který nejezdí elektromobilem. Ne, tak... Počkej, pro taxikáři a počítání. Uh, v první třídě se počítá 1, 2, 3, 4, 5, tak počítají 100 korun, 200 korun, 300 korun. No, dobrý. Promiň. Ne, tak tady, tady jde o to, já mám speciálně, to, koho by to zajímalo, tak mám rozhovor vlastně s taxikářem, který si říká elegantní kurýr, který právě už má na to přes 70 tisíc v Tesle model 3, a krásně má udělanou tabulku vlastně její jíst, prostě kolik ho stálo jako ježdění a srovnával to s kolegou a hodně dlouho mu trvalo, než sehnal někoho, kdo mu byl schopný vůbec říct nějaký čísla, protože bohužel u nás prostě platí, že ty lidi, co dělají v dopravě, tak úplně jako si neevidují, vlastně kolik je to opravdu reálně stojí, ty náklady a ty výsledky byly úplně jako katastrofální. Jako v, prostě ty, ty, náklady jsou enormní jako pro, pro někoho, kdo má spalovák a jezdí vlastně takhle takovou Naopak vlastně vůproti tomu. Jestli si to takhle z hlavy pamatuju, tak ten Superb, nebo co on to měl, ten, tak myslím, že vycházel na nějakých jako 20 korun na dokonce, jako za kilometr úplně, cel, úplně všechno dohromady. Jo? To znamená, nebavíme se jenom jako o tom, kolik stojí benzín, jo? Hmm. ale bavíme se vůbec o splácení na auto, v servisu, prostě o, o všem, co k tomu patří, jo. tak to bylo, myslím, přes 20 korun a ta Tesla vycházela vlastně na 9. Zase z, úplně všechno vlastně. Jakože no pokud jsi taxikář, tak je pro tebe ekonomicky výhodnější jezdit Teslou. No to než... je úplně jako no brainer. Jako. Jo. To prostě jako taxikář, který ne, už dneska taxikář, nejezdí elektrem, tak je jako ekonomický sebevrach. Jako. Mm -hmm. To ti řeknu úplně jako... A proč všichni jezdí? Hele, to mám já takový normálně kvíz. Já vždycky, když jedu taxikářema, nebo s taxikém, tak vždycky se jako začnu s tím bavit, protože mě to zajímá, jo. A v podstatě já jsem zjistil, že ono jako bohužel, tak jako hele, co si budeme, jako já nechci tak. prostě to, co si budeme jako za zlý, jako nalhávat, že jo. Jako je to održení volantu a, mačkání pedálu, že? takže jako na to nepotřebuješ prostě, jako rozumíš? Takže, jako, takže... Ale kdybys řekl, že naše práce je o koukání do kamery a puse. No, ale ono jde o to, že na to nepotřebuješ žádný vzdělání a tak, jo. Takže, takže samozřejmě logicky to přitahuje vlastně lidi, který jako v podstatě asi jako nic, nevím, no, nebo minimálně s těma, co jsem se bavil, tak jako nic moc jiného dělat nemůžou, takže, takže vlastně to evidentně zpěje k tomu, že oni jsou normálně jako oběťma Protože to, co já jsem si se s ní Já bych měnabavil... někdy ještě chtěl taxikem, tak jenom for the record disclaimer. Já, nesu, já se distancuju od toho, co říká Ondra. <laughs> nechci dostat přes hubu od taxikářů. Jo. Ne, ale tam jde o to, že oni mi prostě říkají, že oni jsou normálně pod nějakýma vlastně pravda, lidma, no, který jako no. je normálně, jako, nechci říct, jako utiskují, ale prostě vykořistují v podstatě, protože oni, oni jim prostě koupí třeba auto, ale nutě je, aby platili prostě neuvěřitelné částky vlastně za jako měsíčně. Hmm. A, a, oni prostě kvůli tomu musí sedět 16 hodin prostě v autě, že jo, hmm. takže hmm. oni prostě zneužívají toho, že ty lidi většinou jsou v nějaký třeba ekonomický tísni nebo něco takového a tohle je prostě práce, kde jako nikdo nic neřeší, jako jestli něco umí nebo ne, jestli něco vystudoval nebo ne, prostě nikdo se tam moc neptá, prostě tady máš auto a jezdí, jo? Takže z tohohle pohledu jako bohužel to potom jako spěje do tohohle a tam jde o to, že samozřejmě ty firmy to vypadá, že oni mají normálně nějaký kartel vlastně s těma automobilkama a s těma Dílera a mají to jako balíček, že to je včetně servisu. A samozřejmě díky tomu, že ty elektromobily skoro žádný servis nepotřebují, hmm. no tak oni vím, prostě vlastně ne nechtějí to dělat, že jo. Hmm, hmm. Protože já jsem jako fakt každýho se ptám a všichni říkají, a teď to přece nikam nedojde. A teď první otázka, kterou vždycky dávám, je, než vůbec začnu o tom, jo, tak se zeptám, a kolik tak jako najezdíte denně? Každý maximálně 400 km, jo. To dneska už je prostě jako. Každý elektromobil má jako víc, protože tam je jako nejvtipnější, že vlastně ve městě ta spotřeba je meň, jako vlastně to, co je napsaný, ta, jako by to, to, ta, to, to, ta vzdálenost, to, co to auto ujede, jako na tabulkách, tak to je to, co to ujede ve městě, protože ve městě máš nejmenší spotřebu, jo. Takže když si ujedou 400 km a to je fakt jako maximum, co všichni ujedou, jo, to všichni ještě přehánějí, jo, tak to splní vlastně dneska skoro každý elektromobil, jo. A, no a takže jako první věc je, že jako jim rám teda dobře, a tak to budete nabíjet doma, že jo? jo? No a pak, pak oni řeknou, no ale já jako nemám doma, kde nabíjet. No tak jim řeknu ten případ toho elegantního kurýra, který taky bydlí jako někde, nevím, jestli ne, na sídlišti, ale bydlí někde, kde prostě nemá jako svoji možnost nabíjení a nabíjí vlastně na těch veřejných stanicích a přesto má vlastně takovýhle jako dobrý ekonomický výsledky. Jo. Uh, takže jim říkám tenhle ten příběh, tak oni jako koukají a teď jim začnu vysvětlovat vlastně, že to nemá jako. Ne, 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 <laughs> oni právě všechny no to jako hrozně zajímá a je jako vidět, že jako když se s nimi takhle člověk pobaví, hmm. takže tam toho jako šroubka dá hmm. a že si začnou říkat, ty varo, proč já to vlastně vůbec nemám. A tak se s nimi jako bavím a zatím jsem fakt jako zjistil, že drtivá většina z nich bohužel je pod nějakým takovýmhle kartelem, který tady jako vidírá prostě jako lidi, který jako většinou asi chudáci prostě jako nemají nic jiného. No. Takže mm -hmm. to mi přijde jako hrozný, ale je to tak. No. Mm -hmm. Zajímavý. No, uh, každopádně já jsem tu otázku pochopil, možná myslel tak, kolik bude stát, nebo kdy bude stát Tesla jako oktávka Jasně, ne, za nákupní cenu pro já jsem, Já jsem to zakecal. Uh, chtěl jsem říct to, že v podstatě dneska už uh, ta Tesla to Dá se říct, splňuje. protože ta, ta vlastně nejmenší tesla, ta Real Wheel Drive, ta trojka, která mimochodem je velikostně uh, mezi oktávkou a superbem. Mm -hmm. jo? Protože některé rozměry má jako, nebo všechny rozměry má v podstatě větší než oktávka, některé rozměry uh, má jako menší, speciálně zadní prostor uh, sedaček, jako je v superbu větší. Ale, uh, ale každopádně jako. By prostorově jinak, je to opravdu auto, který je v kategorii vlastně superbané oktávky. Jo? Okay. Takže je to, je to jakoby pasát, oktávka a tahle kategorie. A cenově vlastně začíná na milion sto tisíc, jako zdaní. Mm -hmm. Což ale je potřeba si uvědomit, že vlastně Tesla jde tou, tou filozofií, že ona je vlastně v plné palbě jako od začátku. Tam v podstatě už není jakoby co přidávat. Tam přidáváš jenom barvu interiéru, exteriéru. Uh, přidáváš tam autopilota, jaký ho chceš, ale bacha, to zase se jako moc neví, ale vlastně i ta nejzákladnější Tesla má to autopilota v ceně, to vlastně si ty zažil, že jo, takže... Jako no tom... takový ten jako vylepšený adaptivní tempomat. No, Bych to, to bych právě... No, Rozhodně je to blíž slovu adaptivní tempovat, než slovu autopilo. No právě, že to, to jsem tam taky zaznamenal, jsi to říkal. A tam jde o to, že ty si s tím evidentně jako najezdil méně, jakože jsi na to ještě nezvyk, protože ono ve chvíli by si jel třeba do Chorvatska jo? a měl by si šanci jet třeba do Chorvatska tam, tímhle a zpátky nějakým jiným autem, tak bys jako poznal, že ona, ta Tesla vlastně k tomu přistupuje tak, že uh, ona vlastně řídí a ty to dohlížíš, jo, jak ona řídí. Když to u těch ostatních automobilek je to tak, že ty řídíš a ty, jako ty systémy tě dohlížejí a korigují tě. Mm -hmm. samozřejmě ne, každý mu to může jako vyhovovat, protože ta Tesla ti do toho tím pádem kecá, nebo respektive, uh, respektive řídí ona, ne ty, <laughs> takhle bych řekl. Ale, ale, jako ten rozdíl potom v tom, když jedeš takovou štreku, tak je brutálně jiné, jako v té vyčerpanosti. Jo? Že jsi mm. daleko víc odpočinutej, protože prostě ne, tak se nesoustředíš jako na tu jízdu. Jenom, jenom vlastně dohlížíš. Je to takový jako je to mm. prostě jiný. No? no každopádně říkáš milion, sto tisíc, uh, ok, to je docela progres oproti tomu, kdy uh, testy stávaly no, miliony to, doslova, to jako víc milionů. No, no ale... Nová, nová, oktávka stojí dneska 700 třeba, no. třeba 700. No. A, a neřeš mě výbavu, jo? prostě zajímá mě, kdy, no, mě méně, možná asi, no. kdy člověk Čech půjde si koupit a nový auto. První, co dneska udělá Čech, je, že si jde koupit oktávku, Přestože mě přijde, že polovina lidí nepotřebuje ani ten výkon, ani tu velikost, ale stejně oktávka, zlatý standard, dash koupíš tu, kdy si bude moct místo ty oktávky za 700 tisíc koupit Teslu za 700 tisíc? Hele, ono, mimochodem ještě teda udělám odbožku k tomu, zase k nějakým číslům, asi 70% lidí v Čechách si kupuje vojety auta. Jo, ty, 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 ty nový auta si kupují Kové firmy. o tom se dostaneme. No, zajímá... já jenom jako ti říkám, že uh, typický Čech není ten, který by přišel do autosolnu a koupil si novou, okay. nový auto. Jo. Tak typický Ale bohatý Čech. Typický bohatý Čech si to koupí jako pod, pod milion, ta Tesla bude 2025. Jsi psal Elonovi Maskovi? A... Ne, tak to se ví, že jo? to je ta nová Tesla, na který se pracuje, už se v Mexiku na to staví továrna. Do dvou let by měla být hotová. I včetně toho, že začne prostě vypouštět auta a bude vlastně jako Tesla za jako 30 tisíc dolarů zhruba. No, což máme. je plus minus na český? Uh, což je nějaký chájem, tak 600 tisíc, ale tak bude tam nějaký clo a podobný blbosti, takže Jde si myslím, takže... myslím si, že je tak 800 jako je reálnejch. No, že... Takže za dva roky bude nová Tesla stát by oko 800 tisíc. ale menší teda než ta trojka, To bude ještě jako menší auto. No, takže nějaký ta jako City Go, něco takového? Uh, já si trošku myslím, že to bude zase mezi City Go a Oktávkou. Že to bude taková, myslím, skala <laughs> nebo, nebo jak se to jmenuje já. V, v tom. Aha. Ale podle mě to bude trošku víc jako do SUVčka, takže možná nějaké Yeti nebo jak se to no, něco takového jako. Podle mě. ale to ten mhm. ten design nikdo neviděl ještě a to ale bude to určitě zajímavý, jo? No, uh, ale teďka, jakoby, promiň, jo. Uh, poslední auto, který Tesla představila jako novinku, je Cybertruck, <hým> který, pokud vím, si do dneška uh, nekoupil nikdo jiný, kromě Elona Muska, <hým> jako jo. A to už je tři roky od, od představení. Je to Takže prvé. pokud ty mi říkáš, že za dva roky tady bude kompletně nový model, který bude na české distribuci v prodeji, moc se mi tomu nechce věřit. Skoro bych se s tebou vsadil do <hým> Ah. Uh, hele... No, dobře. <laughs> <laughs> Samozřejmě máš pravdu. Uh, Cybertruck se spožďuje kvůli uh, spoustě věcem. A je pravda, že tady těch věcí taky nebude málo, protože to bude úplně nový styl výroby. Tesla úplně jako po 100 letech vlastně mění naprosto revoluci vlastně toho, jak se ty auta budou vyrábět. Bude tam mít 48 voltovou architekturu, bude tam mít úplně nový způsob, jak to auto se bude skládat a podobně, takže těch věcí jako co tam můžou go wrong, může být jako hodně, takže odklad určitě není nereálný, <laughs> je docela velmi pravděpodobný, ale oni teda upřímně oficiálně říkají 2024, jo. Takže, jo, já, tak jako... že... <laughs> Takže já už jsem se tam jako ten rok přidal, jako jo. <laughs> Ale stejně, samozřejmě, to neznamená, že se to nemůže ještě jako spozdit, no. Aha, aha. No, tak uh, jsem zadavej, jaký jsou ty důvody toho, že CyberTrack uh, trvá tak dlouho? Já jsem dokonce uh, si tady našel titulek: Tesla CyberTrack měla při vývoji obrovské problémy, prozradila uniklá zpráva. No, protože to je zase, je to, je to, vlastně auto, který se vyrábí jako metodou nebo postupama, který jako dotečka nebyly. Má tam baterky, které nikdy v životě se vlastně nevyráběly. To jsou ty 4080-ky, by měl mít, takže to je úplně nový faktor, který vlastně Tesla vymyslela na to, aby ty baterky mohly být větší, tlustší, mít v sobě víc energie, tím pádem jako rychlejší výroba, levnější, bla bla bla. No a tam teda jako zcela evidentně prostě trošku, nebo ne trošku, ale jako hodně podcenili, protože ten Battery Day, na kterým představili ty 4080-ky, tak ten byl 2020. Mhm. A oni očekávali, že 2021 už budou první auta vlastně s, tím, s těma baterkama. A, a pardon, je vidět, že máme 2023 a pořád tady, nebo respektive takhle, abych byl úplně přesný, tak už jsou první auta. V Texasu výjíždějí Tesla Model Y All Wheel Drive, se jmenují, a ty mají v sobě tyhle ty baterky, ale zatím jich je hrozně málo, jako no. protože oni mají problém vlastně naškálovat tu výrobu na, na to, aby to mělo ty obrovské jako obrátky. Jo. Mm -hmm. Že jenom pro vaši představu, a teď jenom, jestli to dám z hlavy, ale pro tu, pro tu denní výrobu oni potřebují milion baterek za den, abych teď doufám, že to říkám správně, ale myslím, že se to správně. Co se nebavíme o tuškových baterkách. No, to jsou baterky, které jsou jako trošku větší. No, to možná tak jako ten Red Bull, ale trošku menší, jako, ale tloušťkou zhruba tak a o malinko menší. No. A milion vlastně jich čtyři, potřebují. 46 jako průměr a 80 Já. na vejšku a ich, to skládají do toho jich, jich milion denně. Uh, a skládají to do toho auta vlastně na přeskáčku, tak, tak, aby vlastně ty byly, si to půjčím ještě, Abych... Můžu se napít jako z <laughs> toho. <laughs> Nemůžu pojď vydrž, prosím tě. Jo, takže vlastně takhle, takhle to skládají, vlastně, aby se to jako dotýkalo těma plochama a takhle mezi tím vlastně protáhnou takový pás, který to chladí. Jo, tak No a tak, pokud si správně pamatuju, ty si říkáš, že do konce tohoto roku bude prvním zákazníkům doručen Cybertruck. Prvním lidem, co už maj, uniklo, že by už mělo... tři roky zaplacený a předobědnané. <laughs> teď no. <laughs> To je super. No. <laughs> te, teďkon, teďkon, vlastně, no tak Roadster je na tom ještě hůř, <laughs> ten, je, ten je ještě díl, jako uznámený. no teď, by mě, uniklo, že v srpnu říkám to správně, no, srpen, srp, srp, září, no, že by měl být hotový vlastně, beta, beta, nebo jakoby release kandidát a, a spekuluje se, že by mělo být asi zřejmě nějaký event, jako na kterým to představí a tak jako udělali s plédem, že vlastně, řeknou, nebo ukážou prvním zákošům, no. Že jim to za půl roku takže, možná přijde. Takže jiný, hmm. ne, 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 to podle mě ne, jako jo. předají první kusy. Jako, jo. Jo. Takže jako, já pořád věřím, že Čokomlíčka z vodky, co má, jako vyhraju, nebo uh, o čem jsme se to sadili. On, on teda chtěl basu piva, ale uh, já tím, že už jako napiju, tak uh, tak asi budu chtít něco nealko. No. <laughs> ale Čokomlíčka zase úplně... <laughs> uh, dobrá. No a teďka je tady to velké téma těch ojetých Tesel, jo? A já ti. Já, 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 no. já, bych možná řekl, jako nejenom jako Tesel, jo? Zase jako já nejsem úplně jako, že se, mnou se jako nemusíš bavit jenom o Teslách, takže. Uh, a právě jako třeba ty vojety, jako i jiný elektra dávají docela jako smysl. No. Okay. Uh, tak já ti úplně jako pěkně na, udělám, na, nahodím ti na smeč. Podle mě, je podle některých. Je blbost kupovat si ojetý elektroauto, protože to nemá žádný dojezd. Všichni víme, jak fungují nesmí se. Všichni víme, jak fungují baterky v mobilech prostě. A to <laughs> Jestli, máš, máš mobil rok dva a už ti nic nevydrží. Takže já si tady koupím nějakou teslu. A ona nedojede ani do Bruntáhu. Jako. <laughs> jasně, jasně. E, no, tak tam jde o to, že já třeba jsem asi docela za, žádným příkladem, protože já jsem si vlastně tu, tu druhou teď tu modrou, co mám, tak to jsem si pořídil právě jetou. A ta, když jsem ji kupoval v listopadu 2021, tak uh, měla 180 000 kilometrů. To je to je do šrotu. Pomohu, a jako. teď už má přes 250. No, tak. Takže chystám a dojel právě... Jako <laughs> a, a, v tu dobu, když jsem ji kupoval, tak jsem to měřil a měla 11% degradaci baterky. To znamená, jako z těch původních 100 procent vlastně kapacity, tam bylo 89% kapacity po 180 tisících kilometrech. A ta degradace vlastně, uh, jako má takovouhle tendenci, to znamená, jako je to, je to, ze začátku to je rychle a pak je to prostě logaritmický, takže, mm -hmm. uh, takže to znamená, že teď očekávám, že tam bude třeba 12% jako za těch 250 000. O 250 tisíc kilometrů, protože některé spalováky 250 tisíc km jsou už takový ty jako C, C kategorie. No, jo? Spíš to... jako na odpis. No. No, no, <laughs> buď pro velký dobrodruhy nebo na odpis, no. ale říkáš, že Tesla 250 tisíc km má vlastně menší dojezd jenom o nějakých 12% z té původní kapacity. No, Když se o to dobře staráš, jak máš, což ti Tesla jako radí, tak jo, protože tam jde o to, že nemáš to nabíjet jako do 100%, máš to nabíjet do 90% a ona ti sama jako řekne, když to děláš, tak ona ti řekne, hele, neměl bys to dělat, vydrží ti baterka díl, takže já sama ti jako doporučuji, abys to no, do Ale 90%. tak, co, když si koupím ojetou Teslu od někoho, kdo to dobíjel do 100% pětkrát denně? Jako? No, tak od toho právě jsou třeba lidi, jako jsem já, kdo ti to dokáže s tím jako pomoct, protože já mám na to nástroje, já to napíchnu na diagnostiku a vlastně vyčtu ten stav té baterky a, no a prostě Jasně. a jako dokážu ti říct, jako jestli ten člověk prostě se k tomu choval, jak měl, anebo, nebo ne. No. Mm -hmm. A dokážu jako z toho vyčíst v podstatě, jestli třeba jezdil víc jako město, nebo jestli to byla víc dálnice, nebo nějaký, jako, jo, nebo a hlavně taky je tam vidět třeba poměr nabíjení AC versus DC, to znamená pomalý versus rychlý což zase jako Čím méně vlastně nabíjíš na tom DCčku, tím vlastně jako šetříš tu baterku. No, a, a ta, Čím pomalejší je to nabíjení, tak no, tím no, no. Takže vlastně chceš koupit ojetý elektroauto od někoho, kdo tak jezdil po městě na nákupy a nabíjel to doma v garáži. Ale to, to asi zase není úplně tak jako nutné. Fakt, jako, i když to používáš jako normálně, i když prostě jezdíš po těch dálnicích, tak, tak jako je to v pohodě. Zatím jsem měl jediný případ, kdy v podstatě jsem jako to dal na tu diagnostiku, byla to právě performancká a bylo mi prostě jako divný co to ukazovalo, protože to ukazovalo vlastně rekuperaci 50 jo? což vlastně jako v realitě jako nemožný jako dosáhnout, jo? Na, co to, co na normální Tesle vlastně nemožný. Hmm. no, to znamená, že to je, to je vlastně něco, co ze spalováku neznáš, to je to, že ty vlastně místo toho, aby používal, no to je vlastně ten one pedal driving, místo toho, aby používal brzdu, mm -hmm. tak to auto začne vlastně tu energii dávat do té baterky, místo mm -hmm. aby to dávalo vlastně třením jako do těch brzd, tak ono to vlastně dává do baterky a tím pádem ty vlastně si prodlužuješ dojezd jo? A hlavně že brzdy, což je další věc. Mimochodem brzdy se měnil po 220 tisících kilometrech, jo? Mm -hmm. Po první. Mm -hmm. uh, takže uh, no, tak, takže, takže vlastně t, jakoby běžný je, nevím, 20 jako někdo, kdo je hodně už jako to, tak má třeba 30% jako rekuperaci. Jo? To znamená, že jako jezdil si víc ve městě, protože tam ji jako víc použiješ. Jakmile máš menší rekuperaci, tak. Jakože 30% té energie, co ty při tom brždění, tak ty zpátky si dáváš do té baterky. Uh, ne, jakože jako, z celkového nájezdu auta 30% je to. Jsi si, jako si, získal, si, zvyreku, re, vyrekuperoval. si zvyrekuperoval. No, no, no. Hmm. Proto právě 50% je jako divný, to protože navzdu, to bys to? musel pořád jezdit brzda plyn, no, jo, jako, ale furt, jo, což jako je, jo, plus tam máš nějaký ztráty, takže to je jako hodně divný, takže jediný, jako co mě napadlo, že ten člověk jako musel, že ta performance edice má, má vlastně takovou jako funkci, takzvaný track mode, jo, což je právě jako taková zajímavostka, to tam taky přidali, jim, před dvěma, třema lety, tam jako původně nebylo, a, a ta, ta, je o tom, že vlastně ti to umožní jako hrát si s tím nastavením toho auta. Jo? Já, já. to znamená, můžeš si dát třeba jen, výkon jenom dopředu, nebo jenom dozadu, aby si sdělal donaty, že jo. A právě, a nebo na, jakoby na racetrack, takže si vyrovnáš jako předek, zadek, na, na, stejno, ale třeba si zvedneš rekuperaci na maximum, jo? Protože ta rekuperace jako je omezená, ta v tom autě jako není naplno. Protože ty motory jsou tak strašně silný, že by ono by to dodávalo energie víc, než máš na nabíječce. Ono by to prostě zlikvidovalo Baterku. Mm -hmm. No a právě to asi zřejmě muselo tady být, protože on měl poměrně málo na to měl 50 na 50, ale měl poměrně jako zdegradovanou baterku. Takže to vypadalo, že on to měl permanentně zapnutý. A přitom Tesla ti jako píše, že samozřejmě to jako nemáš mít jako furt zapnutý, to je určený jenom jako na závodní trát, mm -hmm. A jako varuje tě, že tím prostě přijdeš jako o záruku nebo to. No takže to je prostě takový, jako že když tam jenom přijdeš a nemáš tyhle ty nástroje, tak tohle třeba nezjistíš. Jako no. Co jsou ještě takový uh, problémy, co elektroauta můžou mít na rozdíl od spalováků? Hele, tak uh, třeba konkrétně... Že, jakoby vý, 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 kapacita té baterky, jasně to se řeší, to je nějaká jako věc. Co dál? No potom, potom jako ty auta jsou trošku těžší, než, než vlastně ty spalováky o tu baterku, že jo. A tak tam je jako vůbec nejhorší, pokud vlastně nějaká ta automobilka, což bohužel zase ty tradiční automobilky, aby uspořili peníze, tak vlastně předělávají spalováky vlastně na elektro, tak tam potom může být jako problém vlastně celý toho toho podvozku, protože vlastně ten podvozek je stavěný na toho spalováka a když tam dáš tu těžkou baterku, tak vlastně dostává záhul. Mhm. Ale abych jako zase byl jako na stranu Tesly, tak, tak třeba jako konkrétně ty starší modely S a X, speciálně X, má s tím letím jako velký problémy, protože Tesla udělala to, že vyvinula vlastně model S a ten celý podvozek. Vlastně potom, když vyvinula model X, který původně vlastně vůbec ani jako nechtěli dělat, to bylo takové jako rozhodnutí, Musk toho do dneška jako lituje, že to udělali, že nešli rovnou na trojku, tak oni taky udělali to, že aby jako ušetřili ten vývoj, tak vlastně jako postavili vlastně to X na tom S podvozku, který samozřejmě to S je menší, lehčí, takže tam ten podvozek jako dostává hodně zabrat. Takže tyhle speciálně starší Tesly, já nevím, od 2018 dolů, tak tam ty podvozky jako je potřeba hlídat. Zhruba tak po 150 tisících by se tam měly začít měnit nějaké věci, takže mm. tam je potřeba tohle třeba jako zjistit, <coughs> jestli to bylo měněný, protože to by vás jako jinak čekalo asi jako výměna. No. Takže věci spojené s tou vyšší váhou, to dává smysl. No. no. Já jsem byl moc příjemně překvapený u té mojí půjčené Tesly, která měla na je to 100 000. Uh, že ten interiér byl no, no, jako to, nádherný. To je neuvěřitelné. A no. nikde nic ošoupaný, jako omatlaný, nic. Vypadalo to jak, jako ne, no nový, jak pět, deset tisíc kilometrů auto. Jo. No, já třeba jako ta moje vlastně má teď 200 padé, a když se podíváš na sedačky, tak to, jako já, když jsem to kupoval ze 180, tak jsem, si, tak jsem se ptal, jestli tam byly měněné sedačky. A on říkal, ne, to jsou jako originál. Říkám, ty to je jako neuvěřitelné. To fakt vůbec. A čím to ne... je? To kvalitou těch materiálů? Ale já nevím, jo. jo. Ale já teda upřímně, mám já mám vlastně tu, která má jako ne interiér. to znamená, já nemám jako kůži, jo. Tu první, co jsem měl tu červenou, tak tam měla kůži, a ta teda po 100 tisících to na ní bylo znát. Jo. Protože Jasne. samozřejmě kůže, že jo, to je biologický materiál, tak ta prostě se ti jako tím teplem, že, a tohle a tím jak a to, se to, je potíše, to je ta luxusní patina, ne? Tak se jak tak vždy... se jako no, ale tak prostě vypadá to už takový jako, jako, poznáš na tom, že to má 100 000 kilometrů, je takový vytahaný. Je to jako starý gauček, jako co tady co má. No dovol, dovol. <laughs> a, a to, takže třeba máš gauček v Tesle, co? Tak... <laughs> máš být jako tady ne? <laughs> no, tak... Uh... To je, by the way, taky ojetý gauč. <laughs> no. Jsem ho koupil v IK, tam jak jsou ty jako... Bojetý, koutek. <laughs> no, no, no. no, takže, takže jako, to, tohle mě třeba taky jako dostalo, ale uh, ten podvozek to je potřeba jako hlídat. No. A pak samozřejmě je to taky o tom, že jako Uh, speciálně, když ta Tesla začínala, tak měla poměrně dost konfigurací, co si člověk mohl jako vyklikat. A mě, jako měla to takovou jako pestrou tu paletu těch konfigurací. Měla to taky jako hodně podobný jako ty dnešní automobilky, jak to mají ty tradiční, že tam prostě musíš jako klikat si různě výbavu. Neměli to tak moc velký, ale pořád tam jako bylo spousty kombinací a postupem času to vlastně ubejvalo a dneska, jak říkám, je tam prostě pár věcí a všechno máš vlastně v defaultu. A proto o to víc to svádí k tomu, že když si jako koukáš na nějakou starší Teslu, tak si jako můžeš automaticky jako myslet, jo jasně, ona to má vlastně všechno, co mají ty nový, ale to, to jako sakra ne, není pravda. Jo? Takže speciálně třeba jako winter package, to znamená vyhřejvání třeba sedaček, volantů a takovéhle věci, tak to dřív třeba nebylo ve standardní výbavě a muselo si to jako doklikávat. Takže a další jako věci, u těch takže přesně tesel. u těch starších Tesel je potřeba jako vlídat vlastně a, co tam je, no. Dobrý vědět, no. Ok, a o jaké ceně se v té chvíli bavíme, no, Takže dejme tomu, já se, nebo jsem schopen no, sehnat dneska za 70 000 ojetou Teslu v dobrém stavu. To byl přesně ten důvod, proč jsem tady chtěl mít ten počítač, protože to jsem přesně očekával, tuhle tu otázku. Ehm, takže se můžeme se hnedka podívat, jako, ale v zásadě, e, v zásadě jako určitě ano, už jsou dokonce testy jako, jako třeba za 600 tisíc, ale e, tam už je to takový, jako, že bych se to asi trošku bál. Teda. Takže kolik je tak minimální rozpočet na dobrou ojetou Tesla? Ale já si myslím, že jako už jako trošku rozumný se dají sehnat třeba jako za 800 a jako úplně, úplně jakoby, že že už jako si myslím, že v pódě je kolem okay. mega. mega jako jo, no ale že... tak za mega to už mám novou, jo? No dobře, ale zase je to jako esko, který je zase jako kategorii někde jinde. Že? Já, jako esko okay. je prostě kategorie jako třeba sedmičkový bávo, nebo prostě tyhle ty velké limuzíny, nebo, nebo pětkový bávo. Prostě ty, ty velké limuzíny, má to vzduchový podvozek, má to prostě jako věci, který jako mají ty luxusnější auta. Že? Mm -hmm. A hlavně to má ten otevírací kufr prostě jako normální. Elektricky. No, hlavně jako ten velký, víš, jako že ten vlastně hatchback, jo? Že, že vlastně otevřeš celý ten kufr, ne tak jako ta trojka, kde, kde vlastně otevřeš jenom ten zadek. Mm -hmm. Vždycky pletu, jak se to jmenuje. Ale... Jo. A ne, taková zajímavá zkušenost moje, ty budeš moc dobře vědět, o co jde. Jedu, jedu po té dálnici, a jako jezdím a blikám blinkrem a vůbec neslyším ten blinker jak bliká, ne? A, a mě to, protože předjíždíš, předjíždíš, z pruhu do pruhu a potřebuješ mít tu kontrolu toho, že ti blikají blinkry, to je celkem podstatná věc. A bliká to, ale strašně potichu to bliká, ty A vůbec jsem nevěděl, co s tím dělat. Tak jsme vzali na odpočívadlo, teď já jsem se hrabal v tom infotainmentu, kde se dá zesílit prostě blikání blinkru nebo tak. Otevřel jsem Google, Google tvé Joe režimu. Ano, Joe Mod, no. Joe děl Mod, děláš si tam mě prdel. Prostě vlastně tam je, dámy a panové, tam je prostě Joe Mod, což je mod, který když je aktivní, tak to zeslabí blikání blinkrů. Nejenom blinkrů, všechny Vše, zvuky. všechny zvuky, který ten systém a dělá. A víš tu, víš tu story zatím? Uh, no nevím, asi nějaký easter egg Elonův, ne? Nějako? Hele, to vzniklo tak, že nějaký Joe, proto se to jmenuje Joe Mott, no. napsal Elonovi na Twitter, Aha. že vozí děti Tesla a že ho sere, že když cokoliv tam dělá, takže ty zvuky jsou moc hlučný a že mu budí, budí děti. Mm -hmm. A jestli by nešlo tam udělat něco, aby vlastně ty zvuky byly tiší, aby se mu, mu to nebudilo děti. No, takže on tam nechal tuto feature jako zandat a přemýšleli, jak se to bude jmenovat, tak on řekl... Že že, se to tak... může jmenovat stišit zvuky, jako, tak, mě napadlo. No, tak právě <laughs> to je prostě Elon, že jako místo toho, aby jsme měl zvuky, jak to nazval Joe Mode, protože s tím přišel Joe na, na to, na, na Twitteru. Ah, no. Ale jako, jako, chápeš, jak neuvěřitelný to je, že to by se ti v žádný jiný společnosti jako nestalo, že, že by prostě jako CEO řekl, tak tuhle feature nazveme potom borci, co si o to řekl, ne, <laughs> <laughs> no, jako je, je, to roztomilý, je to vůči Vlastně tvoří to pěkný brand té firmy, to je takový pěkný zážitek. Ale když jsem stál na tom na straně, jako víš, tak bylo jako <laughs> to, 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 to dost tak Chápu, chápu. Uh, Pavlišovec poslal stovku, píše, zdravím, jsem fan... No, Pavlišovec tři znaky. Zdravím, jsem, jsem fanda elektromobility, ale zajímá mě, kdy se dá očekávat plánované zastarávání a ne úmyslné kurvení zařízení. Jen, aby si člověk koupil nové. Hele, prosím tě, uh, my tady jsme v oba dysgrafici, dyslektici, tak to, tohle nám jako nedělej, protože tohle teda přečíst jako to musel, to standard teda má velký respekt, abych to takhle nepřečel. Um, prosím tě, to je docela dobrý téma, protože um, nám to trošku navazuje na ty jetý elektromobily. A tam dávají nějaký kurvítka do těch čipů. Hodně jako nutějí ty lidi do toho servisu jezdit. To jsou jako neuvěřitelné částky. Ty jsi mi řekl, že za tři roky benzi nějaká neprodám. Bude otázka, kde se protne ta magická hranice těch 50%. To bude ten zlom. To vypadá, že na Doboleslovská škodovka, ta budoucnost je riziková. Přiznejme si to, nevypadá to dobře. Hezký lakmusový papírek o tom, jak to u nás chodí, tak máš City Go. To mi přijde jako dokonalý. To nezní jako pro Českou republiku vůbec dopředu. Díky té Tesle se budou jako nějaký evropské automobilky zavírat, to jsou jako kulární a vy, Hrozí Škodovce krach? Hele, tak.